Ano, ano. Tím video do prdele, vole. Ukází. Teď už nemáš na vybranou, po žebříku musíš takhle. Pozor na hady vodní. Korálovce. Ne, anakondy, oni jsou koliká ve vodě tam. Ještě rád to, za ty, Tak tě neslyším, počkej. myslíš ještě rád za ty, Za co? no, že bych ti to strčil za to. Jo, za gatě, viď? No. To půjde. Ale v kolik tak vidíš návrat? Mám to tebou zavřít nebo? Nevím. Neklepej se, Míšo, tak. Neboj se. Spouštím noční vidění. Máš ho dostatečně, ty vole, mě před oblík, ty vole. Já už jsem čekal, že tam půjdu já, ty vole. Jsem viděl, jak se do toho hrne, jak jsem ho v tom nechal. Ty jsi tam nechtěl, ty jsi tam chtěl. Ne. Já myslím, že tam se nechce nikomu, víš? Míšo, zamávej. Oboma rukama. Něco pro diváky. Píp.